Naomi, musíme hledat někoho mimo rodinu. Nikdy nezavíráme, ale občas se schováváme ve skladu. Běžte do lochu! Kam to jedeme? A proč máme sváteční šaty? Prima. Holmi, musím přiznat, že to byl opravdu báječný den. O pár týdnů později. Veselé Vánoce přeje naše rodina. Teď už to dává všechno smysl.